Ahoj, vítejte u videa, ve kterém si ještě jednou krátce shrneme to, co musíme udělat teď před koncem pololetí, aby jsme mohli s klidem vytisknout včas vysvědčení. První úkon uzávěrka učitele, druhý úkon uzávěrka třídního učitele, pak už se můžeme s klidem pustit do tisku. Postupně uvedu, co je potřeba udělat, jak jsou jednotlivé kroky potřeba udělat tak, aby všechno proběhlo v pořádku a včas. Tak, prvně uzávěrka učitele. Hodnocení, uzávěrka učitele. V uzávěrce učitele zkontrolujte si, jestli máte první pololetí, jestli tady je vaše jméno a tady si vyberete předmět, který chcete zrovna teď uzavírat. Jo? Dál si můžete taky vybrat třeba třídu, ve které chcete předmět uzavírat. Jo? Když to necháte prázdnou třídu, tak se vám zobrazí všechny vaše úvazky. Tak, já si vybírám tady tuhle skupinu, tady tuhle třídu, ve které učím finanční gramotnost. No a vidíte, tady už máte předvyplněné známky, které jste tam dávali vlastně před rodičákem. Ty pro jistotu teď smáznem. Smazat vybrané. Takže zde máme pouze ve sloupečku navrhované hodnocení průměr a hodnocení, které navrhuje DM Software. V případě, že klikneme tady na tu horní šipečku, tak se nám to hodnocení skopíruje sem. Jo? V případě, že tady víme, že chceme dát jedničku, tak překliknu na jedničku, tady překliknu na jedničku a dávám uložit klasifikaci. Jo? Ve chvíli, kdy mám uloženou klasifikaci, tady na konci ještě vidím nepotvrzeno. Tak, teď proto, aby jsme mohli provést uzávěrky třídních učitelů, musí být potvrzená i uzávěrka učitelů. Tak, v tuto chvíli už klikáme konečně na tlačítko potvrdit klasifikaci a zde na konci ve sloupečku uvidíte potvrzeno, potvrzeno, potvrzeno. Tím jste provedli veškeré úkony, které máte provést. Hotovo. Jo? Tak. Vrátím se ještě zpátky na začátek, kdybyste před tím uzavřením chtěli vždycky zkontrolovat známky konkrétního žáka, jestli má 4, jestli je všechno v pořádku, tak je zkontrolujete tím, že si to rozkliknete. Pak se tady vrátíte zpátky zase, zpět na seznam žáků a můžete případně do poznámek vypsat jeho hodnocení slovní a tak podobně. Jo? To byla jenom taková informace krátká. Tak, v případě, že všichni provedeme uzávěrku učitele, můžeme se pustit do uzávěrky třídního učitele. Takže já hned překliknu na uzávěrku třídního učitele. Tak, u uzávěrky třídního učitele opět zkontrolujeme pololetí, že jste tady napsaný vy jako třídní učitel a vaše třída. Klikneme na zobrazit. Tak, pokud nemáte ještě vyhodnocenou absenci, vyhodí vám to tohle hodnocení. U každé absence prostě jednoduše musí být jasně rozhodnuto, jestli to je omluvený nebo neomluvená hodina. Jo? Takže musíte mít projitou všechnu absenci a mít omluvenou. Můžete pokračovat na uzávěrku třídního učitele. Tak, já už jsem to tady zkoušel, takže já mám uzavřený. Já to rychle ještě odpotvrdím, abych vám mohl to ukázat, co tam vlastně vidíte vy. Tak, odpotvrdím. A vyčistím, jo. Tak, tohle okno vidíte vy, když si rozkliknete uzávěrku. Seznam žáků. Vidíte, že tady jsou 2 předměty potvrzený, 16 celkově. Doporučenou známku schování a doporučený celkový hodnocení. To si ten systém volí sám, tam v podstatě nebude žádná změna. Jo? Takže můžete zase tou horní šipkou všechno nakopírovat. V případě, že máte hotovo, máte uzavřenou všechnu absenci, klikáte pouze na tlačítko uložit a potvrdit. V tuto chvíli ten to tady ještě píše informace, že jsou uzavřeny všechny známky předměta a vybrané záznamy byly uloženy a potvrzeny. Jo? Takže v tuto chvíli, kdy už tady máte všechno potvrzeno, tady máte 16, případně jiný čísla, kolik máte předmětů, tak je všechno OK. Jo? Takže tohle jsou 2 úkony, které musíme provést my jako učitelé, proto, aby se mohlo vedení pustit do tisku vysvědčení.
případně nějakých dotazů pište do DMka nebo do e-mailu. Mějte se fajn, hezký víkend.